Nazdar lidi, vítám vás u další recenze na tomto kanále, tentokrát na film Richard Jewell, který nám přinesl Clint Eastwood. Všechno, co v této recenzi je bez spoilerů, jenom jediný, co řeknu, je základní synopce, která podle mě nemůže nikomu zkazit požitek z tohoto filmu. Pokud nechcete vědět vůbec nic, přeskočte na tento čas. Tento film nám pojednává o bombovém útoku, který se odehrál v Atlantě v roce 1996 během olympiády, kdy vlastně jeden z členů ochranky si všiml bomby a zachránil tak hromadu životů. Stal se víceméně uznávaným hrdinou a stal se hrdinou pro média, pro všechny, byl oslavovaný, lidi o něm chtěli psát knihy, ale po dvou dnech se probavil na veřejnost, že je to hlavní podezřelý a že on mohl být zodpovědný za tento bombový útok a chtěl ze sebe udělat hrdinu. Clint Eastwood je velice, velice zajímavý režisér. Většina jeho filmů je tak nějak průměrná a potom má pár filmů, které jsou naprosto skvělý a úžasný. Mezi který tyto filmy se bude řadit Richard Jewell? Já bych řekl, že ani mezi jedny, je to tak nějak na pomezí. Je to opravdu, opravdu dobrý film, který dobře zpracovává tuhle tu reálnou událost, která se stala členovi ochranky jménem Richard Jewell. Tenhle film je jeden z těch filmů, kdy to na vás zanechá tak nějak trochu nějakou stopu. Příště, až uvidím nějaký plátek v médiích, v novinách nebo něco v televizi, tak se dvakrát rozmyslím, než nějakého toho člověka odsoudím, ať už podle informací, které ty lidi mají, anebo podle něčeho jiného. A naučilo mě to trošku méně soudit lidi podle toho, jak můžou působit na první dojem. A opravdu dvakrát se vždycky teďka zamyslím nad nějakou takovouto situací nebo nad nějakým člověkem, kterýho bych mohl potkat. Jedna z nejlepších věcí na tomto filmu je herecký výkon Paula Waltera Hausera, který hraje Richarda Jewella. Co jsem se díval na fotky, tak mu je opravdu extrémně podobný v téhle roli, hraje ho naprosto fenomenálně a opravdu jeho herecký výkon je víceméně jedna z nejdůležitějších částí tohoto filmu, protože Richard Jewell, aspoň tak, jak je stvárněný v tomhle filmu, je tak trošku sociální podivín a má tak trošku sklony k tomu nepůsobit úplně nejlíp a objeví se v téhle vypjaté situaci, kdy vlastně novináři mu ze života udělají peklo. A Paul Walter Hauser ho musí hrát strašně dobře, protože je tady taková hranice toho, kdy ta postava velice ctí muže zákonu a zároveň je vyslýchán a tak nějak se tváří, že všechno je v pohodě, ale musí hrát pořád takovej malej zlomek toho, že něco není v pohodě a to se mu daří opravdu dobře a nebýt jeho hereckýho výkonu, ten film by absolutně tak dobře nefungoval. Potom se do těchto z těch věcí vlastně zamísí právník Sam Rockwell, který ho hraje Sam Rockwell. Ten hraje naprosto suprově, opravdu jsem si ho užíval. Dále je tu Kathy Bates, která hraje fakt skvěle, dlouho jsem mu neviděl v žádném filmu hrát takhle dobře a její roli jsem si užíval jako matky Richarda Jewella. A je opravdu strašné, co můžou média takhle proměnit něčí život během chvilky podle určitých informací v peklo. Je tu pár věcí, které tenhle ten film nějak víc nerozvine, využije v nějaký moment a mám pocit, že ty věci, ty situace, ty lidi, kteří se objevují v tom filmu, by mohli být zpětně využití trochu lépe v tom filmu a nejsou, což mi přišlo trošku škoda, že tohle to nerozvinuli. Zároveň tenhle ten příběh je tak nějak brán celkem jednostranně a vlastně ta jedna strana je ukazovaná v tom dobrým světle a ta druhá v tom špatným světle. A bral bych od Clinta Eastwooda, kdyby k tomu vzal trošku střízlivější přístup, trošku reálnější přístup, protože někteří ty lidi prostě dělali akorát svoji práci a ten film se podle mě možná snaží vyzobrazit až moc jako špatný lidi. Na což navazuje další můj problém a to jsou záporáci tohoto filmu, jestli to tak chcete nazvat, postavy, které víceméně můžou za tu situaci, ve které se Richard Jewell objevil a ty byly místy až tak karikaturně stvárněný, že mě to strašně vyrazilo vždycky z toho děje, když jsem je viděl se chovat určitým způsobem. Obzvláště Olivia Wilde. Neřekl bych, že je to tak úplně chyba té herečky, ale spíš té postavy, jak je napsaná a jak asi Clint Eastwood chtěl, ať ji stvární, ale bohužel prostě její karikaturní postava a to, jak ji tady hraje, mě vždycky vyrazilo a připomnělo, že se jedná čistě o film a to není moc dobrý, protože zbytek toho filmu, v něm jsem byl naprosto ponořený,
emocionálně zakomponovaný a strašně, strašně jsem žral každou vteřinu. Tenhle ten film vás opravdu donutí soucítit s životem a s tím, čím si musel projít Richard Jewell a jeho rodina, a jsem strašně moc rád, že jsem ho viděl. Opravdu jsem rád, že jsem se dozvěděl o této události a o tomto člověku, který si musel prožít tímto neuvěřitelně těžkým, touto neuvěřitelně těžkou situací v životě, a musím říct, že ten člověk je fakt hrdina a bylo mi ho ve spoustě momentů strašně líto. Pokud chcete vidět nějaký politický thriller, který je podle skutečné události, pojednává o normálním člověku a má na vás opravdu dopad, protože tohle by se mohlo stát prakticky komukoliv z nás, tak tohle je film pro vás. Zároveň opravdu se mi líbilo, jak Richard Jewell je takovej až podivín, který prostě chce jenom někam zapadnout a chce být někým, a ta společnost mu to furt ubírá. Ten film to opravdu krásně stvárňuje a emocionálně mě to docela vyšťavilo. Na konci mi ukápily slzičky, takže tenhle ten film doporučuji. Bohužel bral bych trošku střízlivější pohled i na federální agenty a novináře, protože si dokážu představit, že v reálném životě kdokoliv z nich mohl být pod určitým tlakem a proto konali tak, jak konali. A zároveň bych tak nějak bral i trošku realističtěji zpracovaný ty záporáky. To je opravdu jediná moje hlavní vada s tím filmem. Zároveň si dokážu představit, že by stopáž mohla být trošku kratší, ale opravdu málo kdy, neměl jsem prakticky skoro vůbec pocit, že by se to někde táhlo, ale přesto si říkám, že možná pár scén tam bylo trošku zbytečných už. To je zhruba ode mě všechno. Tenhle ten film si ode mě zaslouží krásných 8 z 10. Fakt paráda, tenhle ten začátek roku se mi líbí. Film Knives Out i Richard Jewell se mi strašně líbily. V USA jsou to filmy, které byly teda už na podzim a v zimě minulého roku pouštěny a tady se k nám dostali až v lednu, ale opravdu doporučuji tenhle ten film většině z vás a doufám, že aspoň pár z vám ten film neujde, zajdete do něj do kina, protože když jsem byl v kině já teďka na předpremiéře, tak tam bylo asi 6 lidí, což mi bylo trošku líto, protože tenhle ten úctíhodný příběh si zaslouží, aby lidi viděli a aby se tak trošku zamysleli i nad každodenním médiama a zprávama, které si můžou číst. Opravdu se mi ten film líbil, musím ho doporučit většině z vás, co chce trošku dospělejší a reálnější příběh. Díky moc za sledování, nezapomeňte kouknout na můj Facebook a Instagram, kde jsem třeba sdělil své první pocity z Richarda Jewella, taky jsme tam hlasovali o tom, na co bych zašel do kina, jestli na Richarda Jewella a Misery, což jsem vlastně porušil, protože se tam odhlasovali Miserové, ale na ty půjdu o víkendu s přítelkyní, takže to je ten důvod. Každopádně díky moc za sledování, mějte se a vidíme se někdy příště. Nezapomeňte odebírat, dát like a dejte mi vědět, pokud jste film viděli, jak se vám líbil či nelíbil a co vám vadilo. Mějte se krásně a někdy příště. Čus.